Takže já vás zdravím. Dnešní video bude možná maličko trošičku jiný s tím, že na internetu nebo respektive na YouTube frčej motovlogy. To znamená jakýsi takýsi komentovaný videa na motorkách. Tak já jsem se rozhodl, že to zkusím taky s tím, že samozřejmě uvidíme, jak to půjde, pokud budu plácat nějaký blbosti, tak se vrátím ke svému standardnímu videu, kde občas hodím nějaký komentář akorát v titulku. Já doufám, že počasí nám dneska vydrží, protože to, co bylo v posledním videu, tak to opravdu, to jsem se normálně sprchoval. To, kam se na to hrabe klasická sprcha, když si vlezete do sprcháče. To bylo fakt docela úděsný. Dneska bych chtěl projet, nebo respektive bych chtěl jenom vyzkoušet, do jaký míry bude nahrávat zvuk, protože ta kamera, na kterou točím, tak sice točí zvuk, ale pokud člověk jede na motorce, tak ten okolní šum, ten zvuk vlastně, který by byl žádoucí natáčet, tak prostě nenatáčí. Poštovský panáček a panenka. No jinak, jaký je dneska plán teda, tak teďka jedu takovou tu trasu, takovou tu mojí oblíbenou. Je to samá zatáčka mezi skálama a lesama. Moc pěkná trasa, doporučuju. Když tak mi napište, buď to do komentů dole pod videem, a nebo potom, když tak domluvíme, že bych tam někam dal e-mail. Já vám klidně tu trasu nějakým způsobem natrejsuju, protože je opravdu pěkná. Je to vlastně nebo respektive saským švýcarském. Jak říkám, je tady hromada skal, krásná příroda, je to národní park. Myslím, že je náš nejmladší teda národní park, teď si teda nejsem úplně jistý. Ale myslím si, že je to nejmladší národní park a opravdu právem, protože je to tady fakt nádherný. Říkám, všude samá skála. Musím říct, že ve chvíli, kdy se člověk soustředí tak na to, aby tak nějak jako úplně neblábolil, tak ta cesta je taková pohodovější, protože já nevím, jak to mají ostatní, ale já prostě jedu podstatně pomalejš, podstatně víc na pohodu. A pravda je, že než jsem začal nahrávat ten zvuk, což je vlastně tohle jako první video, kdy zkouším nahrávat vyloženě zvuk na mobil, tak než jsem zkoušel vlastně nahrávat ten zvuk, tak jsem si taky povídal za cesty, zpíval, povídal sám pro sebe, naprosto na pohodičku jsem komentoval věci, i přesto, že jsem věděl, že mě nikdo neslyší. Tak co? Tak jedem. Tak já jenom jednu malou informaci, spíš jako pro ty, co jezdějí na motorkách. Určitě jste si všimli, že benzínky a Jeep se změnily na MOL. Já jsem zkusil natankovat jejich prémiovým palivo. Jmenuje se to tuším Evo Natural 100+. Je to 100-oktanový benzín. A v domění, že absolutně nic nepoznám, říkám, tak to jednou vyzkouším. Musím vám říct, že od té doby netankuju nic jiného. Neskutečný peklo se odehrává v tom motoru. Krásně to táhne od spodních otáček, nikde to nekucká. Nedokážu si představit, že bych se vrátil zpátky k 95. Pravda, že to palivo je teda podstatně dražší. U nás tady na Děčínsku stojí 32,90 za litr, ale musím říct, že opravdu
super, super benzín. A doufám, že jsem teďka neudělal úplně nějakou extra reklamu, že mi to YouTube nestahne. Ale opravdu musím říct, že to jede krásně. Tady je Štěrčíček, výborně. No, toto pěkně klouzlo. Tady je tak v 70, tak jsem na zemi. Tady všude je samý štěrk v zatáčkách. To je až schválně. Lidi si říkají, jo, tady jezdí motorkáři. Šup lopatu štěrku do zatáčky. A oni si to rozmyslej, tady tu jezdit. Jinak už mám tuhle sezónu zase najeto přes 3000 km. Vzhledem k tomu, že minulou sezónu jsem najel kolem 7, tak další video zřejmě, pokud teda nepojedu ještě někam na výšku v nejbližší době, tak bude zase servisní. Budeme měnit olej. A tady je štěrk. Tak, tady v té zatáčce určitě bude taky. Radši pomalu. Tak a teďka sledujte ty krásné serpentíny. Ani člověk nemusí do Alp. A pokud tady nebude štěrčíček, ty vole, proč tady musí jezdit zrovna auta? Tohle to je na naučení na motorku, jak dělaný, tady ta trasa. Já bych to asi viděl tak, že tu projížďku, to video zakončíme v Pekelných dolech, kde si dáme obídek a cestu zpátky, ta je vždycky taková nudná, to už člověk jede jen tak po paměti, tak to už asi točit nebudu, vidím teda, jak na tom budu s baterkou. Každopádně nejedeme jako přímou cestou do pekeláků. Samozřejmě projedeme ještě spoustu kilometrů kolem, protože já mám takovou teorii, že když jede člověk, když už konečně se člověk do toho sedla dostane, tak by si to měl užít a měl by za ten den toho vidět co možná nejvíc, i třeba toho, co možná nejvíc nejezdit. Moje výjížďky většinou, když jako jedu opravdu vyloženě na výjížďku, tak jsou kolem 200 až 250 km, což tady s tou motorkou není vůbec žádný problém. Já jsem se ještě nechával přešívat sedlo, takže ta motorka je teďka podstatně pohodlnější, než byla. Na jeden zátah jsem teda najel na ní 420 km, pak jsem z toho slez, vytřepal jsem jenom ruce, nohy, záda jsem si protáhl a troufnu si říct, že bych mohl jet další 400. A tady je nádherný rybník. Nevím, jestli se v něm dá koupat. Rozpálit to tady na té rovince a skočit, tak určitě by se člověk koupal. Ale moc
pěkný rybníček. Zajedeme na Kávindu, uvidíme.